zbraně! To těžko. Tihle ostří hoši berou jen tu nejtvrdší práci. Máme problémy s fanatikem Garza. Jen idiot by tu práci vzal. Dejte to tady mýmu příteli, on si rád hraje v džungli. Mají malou armádu. Co máme my? 4,5 muže. To není vtip. Sylvester Stallone, Jason Statham, Bruce Willis, Arnold Schwarzenegger, Dolph Lundgren, Jet Li. Leď a úzi! Postradatelní. V pátek ve 22.05 na Nově.